Zdravím všechny, co sledujete můj kanál Grillujeme, udíme, vaříme. Vítám vás u dalšího videa. Venkule je jako z konve, ale to mě vůbec nevadí a v klidu si udělám ochucený vepřový škvarky. Mám tady takovýhle krásný kus kilovýho bůčku z přeštického prasete. Ten se na to perfektně hodí, protože na něm je málo masa a hodně sádla. Pokud byste nesehnali takhle prorostlý bůček, tak si škvarky můžete udělat z hřebetního sádla. Začnu tím, že si maso nakrájím na větší kostky. Nakrájený bůček dám do hrnce, který mám položený na roštěh grilu. Naleju k němu necelé 2 deci vody. Zamíchám a roztáhnu po celém dnu. Tři prostřední ořáky zapálím na nejmenší výkon. Grill zavřu a nechám dělat. Bude se to pomalu škvařit takhle odkrytý a dokud nebudou všechny škvárky ponořeny v sádle, tak je potřeba to každých 20 minut zamíchat. Většina z vás to asi takhle v grilu dělat nebude, ale úplně stejně to jde v troubě. Horní spodní ohřev 150 až 160 stupňů a přibližně každých 20 minut zamíchat. Utekly 2 hodiny. Pravidelně to kontroluju a tak se jdu podívat, v jaký fázi je to teď. Sádlo začíná přibývat a škvarky pomalu chytají barvu. Opatrně je zamíchám. Nic se nelepí ani nepřipaluje, je to dobrý. Zase je rozprostřu po celém dně, aby byly co nejvíc ponořený. Grill zavřu a budu pokračovat dál. Takhle to vypadá po 3 hodinách. Za necelé 4 hodiny jsou škvarky takhle krásně zlatý. Hrnec už mám na stole a všimněte si toho, jak v něm sádlo ještě bublá. Proto je potřeba přestat škvařit o chvilku dřív, protože to potom ještě minimálně 10 minut dojíždí. Teď škvarky vyberu do sítka a nechám z nich okapat sádlo. Někdo přidává ke konci trochu mlíka, aby měli lepší barvu. Já si myslím, že to je zbytečný, protože jak vidíte, tak i bez něj jsou krásně zlatý. Kastrol s vyškvařeným sádlem dám do grilu, ať mě tady nepřekáží. Škvárky nasypu do misky. Pořádně je osolím. Opepřím. A nakonec přidám 1 stroužek utřeného česnechu. Prohodím, ať se sůl, česnek a pepř dostane na každý kousek ze všech stran. Ochucený škvarky nasypu na talíř. Přidám k ním 2 kousky chleba. Trochu je srovnám. Posypu nakrájenou jarní cibulkou.
A takhle nádherně vypadají ochucené škvárky z třeštického bůčku. Je mně jasný, že všichni česnek nemáte rádi, nebo ho ani nemůžete. Škvárky se dají dochutit i trošku grilovacího koření, nebo směsí sladký a pálivý papriky a jsou taky vynikající. To už je z dnešního dílu všechno. Jestli se vám video líbilo, lajkujte, sdílejte, napište mě do komentářů, jestli taky děláte ochucený škvárky, mějte se hezky a budu se na vás těšit příště. Tak ahoj.